Takže čaute lidi, jsem já, Kód. Úplně na tom stejném místě, kde proběhlo poslední video jménem Potřebuju vaší pomoc. A to video nevzniklo jenom tak. Asi víte, že jsem smazal videa na svém YouTube kanálu CodePlayer22 a teď je chci navrátit. Takže potřebuji, abyste mi pomohli napsat pár rad na YouTube, jak jakože abych prostě měl zase ty videa na stejném místě a aby byly prostě na tom YouTube, jak byly třeba v roce 2021 nebo no tak nějak. Takže byl bych rád, kdybyste mi poradili a jestli to vyjde, tak vám na komentář dám srdíčko a budou vycházet další obsahy pro vás.